Hořký historický krok, tak popisují německý média, úspěch AfD ve volbách. Asi mají pravdu. Každopádně já jsem za to docela rád a myslím si, že takhle to dopadne i podobně i u nás, s SPD a s Okamurou. A něco si k tomu řekneme. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska to není kartol, mám takový jedno téma, takže to bude taková klasika. Snad nebudu moc dlouhej. Týká se to těch německých voleb, už to točím asi po třetí. První verze se mi nelíbila, druhou jsem zapomněl zapnout nahrávání. Ale tím chci říct to, že ta první verze byla moc taková detailní a to nikoho nezajímá, to si přečtete v novinách, pokud vás to zajímá. Já k tomu chci říct jen právě ty vztahy s tou, tady s naší Kotlinou a co si z toho může dít od nás. A jaký to bude mít pro nás důsledky. Takže jdem na to. Zácpa na kruháku. A už to nějak rozjíždí. Jo, je tam semafor. Začnu takovým příběhem, to se mi stalo včera. Kámoš, o kterém jsem mluvil, to je takový, nevolí teda Okamuru, ale je takový konzervativní protimuslimské kostky. Jo. Tak mě poslal na Skype nějaký komentář, co vykopíroval z diskuze na iDnes. O tom, jak to bylo po těch protestech, jak v Německu že protestovali Antifa, nějaký levičáci proti tomu, proti AfD. A německý tisk psal o tom, jak je potřeba proti ním nějakým způsobem se vymezit, bojovat a tak. A ten komentář byl jako, kde je nějaká reflexe? A místo toho, aby teda byla, aby jsme se zamysleli nad tím, proč má AfD takový úspěch, tak jenom se tady pláče nad tou, jakoby, jak to tady mám, nezodpovědností těch voličů. A přitom jakoby vždycky jakože demokracie, harmonie a tak. A teďka najednou místo toho, aby jsme uznali teda demokratický výsledek voleb, tak pořádáme protesty. Tak mě to naštvalo, protože to je klasický, nejenom ten článek, pod kterým to bylo, ale i samotný komentář, prostě úplně míchá 5. přes 9. a je úplně zkratkovitej. Protože samozřejmě ty protesty, to bylo jen stovka lidí a byly to teda ty radikálové, dobře. Čekat sebe reflexy den po volbách nebo půl dne po volbách, to taky je prostě trošku neidealistický, protože prostě nejdřív jsou na místě emoce. Třetí věc je, že ty média sváně to chtějí vyhrocovat, protože samozřejmě chtějí chtějí čtenost. Takže to neplatí jenom pro ty německý, ale i pro iDnes, který dělal sčotku z X médií a napsali titulek, že je potřeba bojovat proti prostě AfD, jo? Že vybrali jakoby ten nejdrsnější komentář a ten dali do titulku. Jo? Takže prostě bacha na tyhle ty mediální zkratky a pojďme radši se bavit o té realitě a o tom se budu bavit i já dneska. A přitom ta reflexe tam byla, jo, to je dobrý taky, ten článek prostě cituje nějaký noviny a zmíní tam, že Merkelová byla teda na úvodních stránkách, ale třeba samotná Merkelová, už v té době já už jsem četl nějaký reakce na to, jak ona přesně říkala, že to je jakoby taky nějaký historický okamžik, ale hlavně, že to je pro ní výzva a že je vlastně za to ráda a hlavně prostě ten její úspěch mají 33%, což je samozřejmě jeden z jejich nejhorších výsledků, měli ještě jenom 31%. Takže samozřejmě jako nic moc, ale třeba na naše poměry, jo, když 33% snad neměl nikdo nikdy, možná ODSka někdy, jak říkám mrzou. Takže ona, že dosáhli strategického cíle a že prostě věří, že to dopadne dobře. Ale že to je prostě pro ní výzva, jo. Takže nějaká sebereflexe tam byla, sebereflexe byla i ze strany SPD těch socialistů, který prostě jakoby to uznali jako prohru a hnedka oznámili, že jdou prostě do opozice, že to je vzkaz od voličů, aby šli do opozice, ale hlavně ten důvod je, že jdou do opozice kvůli tomu, aby hlavní opoziční stranou nebyla AfD, jo. Takže takovejhle jakoby až demokratický prostě přístup, jakoby, nebo takovejhle otevřený, místo toho, aby se hrnuli do vlády, jo, jak by se dalo čekat třeba u nás, kde se tam hrnou fakt všichni. Tak místo toho, aby se tam hrnuli, tak i hned oznámit, že jdou do opozice, aby právě byli větší opozice než AfD. A tohle je i nějaký stav, po kterým jakoby ty politologové volali dlouho, protože tam dlouho vládla ta velká koalice a pořádná opozice tam nebyla. A teďka možná se to může pořádně provětrat, protože tam bude pořádná opozice a za druhý vzniká, má vzniknout taková ta jamajská koalice, jak se říká, že jo, CDU, FDP a zelený. Takže jamajská koalice, se tomu říká podle barev její, tak která bude rozhodně jiná než ta velká koalice a bude to tam potřeba velký kompromisy. A teď už jakoby do těch vyjednávání jdou s tím, že to bude těžký a tohle a jsou tam prostě fakt nějaký rozpory, takový ty animozity, jak se říká, mezi těma lídrama. Jo. Ale zase, když stačí se podívat k nám, kde prostě vznikaly ještě taky dost haluzní
koalice a dalo se to vždycky nějak spíchnout, jo, i s tím Bartou a Věci veřejný, že jo, nebo teďka s Babišem prostě. Hele, ta politika dokáže fakt všechno, jo. Takže prostě ta sebereflexe tam stejně byla hned a ten komentář, o kterém jsem mluvil na začátku, byl stejně úplně scestný. Zajímá je takový ten dopad, který já tam vidím. A proč jsem rád, že teda to AFD se tam dostalo, je to. Že to bude prostě pro ně takový střed s tou realitou, to je vždycky před volbama a to je i jak u nás, že to jsou prostě takový křiklovní populisti a házejí řešení zprava zleva a jsou takový neúplně koncepční, ale jo, jakoby mluví k těm lidem a ty lidi chtějí slyšet tyhle ty hlasy a když prostě nikdo jiný o těchto těch tématech a o tom strachu a o těch problémech s těma uprchlíkama prostě takhle nemluví, tak samozřejmě, že se k ním nakloní a je to prostě takhle správně, ta politika prostě takhle funguje a musíme se smířit se všema jejíma podobama a s tou demokracií. Takže jako super, ať se tam klidně takhle dostanou. Ale teďka právě narazej, teď se střetnou s tím, s tou realitou té politiky, s tím parlamentem, s tím, jak tam jsou ty pravidla, s tím, že skončí i hned opozici, že se s nima nikdo nebude bavit. A taky s tou realitou, že třeba tam místo předsedkyně nějaká jich ta Petriová nebo někdo, tak hned oznámil, že nebude sedět v té jejich frakci, protože se tam navzájem nemají rádi a mají vnitřní spory a jen se tak jako na oko sjednotili před volbama. A lidem to bylo jedno, protože oni si chtěli dát ten protestní hlas. A teď najednou tam se rozhádají a udělají velký kulový, protože v tom parlamentu nejde jenom křičet, ale jsou tam na místě nějaké prostě jednání, kompromisy a prostě práce v nějakých výborech a prostě taková každodenní tato politická nudná byrokratická činnost, jo? A to prostě tyhle křiklovní horko těžko zvládnou. Ale tím spíš je dobře, že tam jsou. Protože je příležitost, buď ať se ukážou, že teda jsou toho schopní, anebo naopak se strapně a příště už je nikdo nezvolí, protože mezi tím je vlastně to všechno v pohodě. No, protože z našeho pohledu asi, to mělo být tak, o tom psal Fendrich aktuálně, že vlastně tím, jak my jsme strašně proti muslimský a proti teda Merkelový a tak, nebo je ten proud tady hodně silnej, ne všichni samozřejmě, a proti Evropské unii, tak vlastně ta Merkelová měla přece prohrát a mělo to být úplně v prdeli, protože Německo odneslo ty uprchlíky nejvíc, ale přitom prostě 87% vlastně těch voličů tak volilo ty demokratické strany, které jakoby nejsou tak radikální, že jo, a jen 13% volilo to AFD, jo, neříkám, že to jako 13% je fakt dost. Ale vzhledem k tomu, že to Německo na tom bylo nejhůř a že to Merkelová nejvíc takhle jakoby způsobila a nesla ten podíl viny, což sama taky hned uznala po těch volbách, že prostě za ten růst AFD, že nese ona podíl viny, takže že tam není žádná sebereflexe. Stačí jako nečíst tupě články na iDnes, ale zajímat se o to trošku víc do hloubky. To zas utíkám. Takže jakoby to tam dopadlo jakoby nebývale dobře, jo. Hořká, nebo taková hořká výhra, nebo jak to říkali, o tý Merkelový, ale přitom má prostě docela fakt dost hlasů silnej mandát, ne tak silnej, jak by mohla mít. A ty strany, s kterýma bude jednat, no tak jsou, je to s nima těžký a bude vzniknout tam nějaký kompromisy a minimálně jako fungovat to bude. A díky tomu AFD se víc jakoby zracionalizuje i ta debata o těch uprchlících. Už teď se to tak trošku vyklidnilo spíš shodou okolností a tím, co se pak děje v Turecku a ve Středozemním moři. Jo, ale ty uprchlíci tam prostě jsou a teď se ta debata aspoň trošku sklidní. I právě díky tomu hlasu AFD, to je to, co se mi na tom taky líbí. Jo, že prostě i v těch volbách, i potom v tom parlamentu jsou tyhle hlasy potřeba, protože prostě to zastává hlasy těch 13% lidí. A nemůžeme nikoho prostě nechat stranou, jinak prostě to bude furt někde bublat a nikdy se to nevyřeší. Jo. Proto jsem rád i za Okamuru a SPD a k tomu se ještě dostanu. Jo, takže to v Německu prostě dopadlo dobře. Ale určitě to generuje nějaký kroky, který se musí dál řešit. Třeba důležitá věc je, jak to AFD vyhrálo někdy v tom Sasku a na východě. Jo, že prostě tam měli i víc hlasů než CDU. Jo, a na tohle je potřeba se zaměřit, jo, že v těch regionech tam ty rozdíly jsou, když se to vezme pak šunu skrz celý Německo, kde jsou miliony prostě lidí a voličů. Tak z toho vypadá, že 13%, ale když pak někdy v nějakém regionu mají prostě přes těch 20-30, tak prostě to už něco značí. A ne, že jsou tam nějaký blbci, že jo, nebo tak, ale tam prostě jsou nějaký takový problémy, no, s tím. A je potřeba se na to zaměřit. Co teda u nás? Já nevím, jo, já kdybych byl v tom táboře, ale jo, tak bych to asi vnímal víc, ale myslím si, že to tak je. A třeba mi to nějaký Okamurovec v komentářích potvrdí, že vlastně jsou jakoby, že třeba SPD se raduje, že to AFD tak vyhrálo, stejně tak jako Lepenová se může radovat a tak. Že to je prostě ukázka toho, že ty lidi jako se nenechají takhle balamutit a že prostě je potřeba jim naslouchat a že prostě ty uprchlíci jsou problém a tak. Takže se jako radujem.
že teda AFD takhle zvítězilo a dodá tu spruhu tomu SPD a Okamurovi a tak. Jo. Takže klidně ať tak, klidně ať mají teda dost hlasů, i když doufám, že jich budou mít relativně málo, ne 13%, to asi snad ne. To stačí komunisti s 13%. Jo. Ale tam jakoby to nadšení končí a nikdo se nezamyší jakoby nad tím dál, jo. Za prvý, ta ukázka toho, jak to AFD je teda takhle rozpolcený, rozkmotřený a hrozí, nebo hrozí, já si to teda myslím, jo, že se nějakým způsobem budou ještě rozpadat víc, že nemají šanci se mezi sebou nějak domluvit. Jo, takže kdyby to, že by tohle někdo bral třeba jako varování pro SPD, to možná nějaký politologové nebo já teďka, ale ty voliči si tohle neuvědomí. Další zajímavý bombonek je, že třeba AFD bojuje, brojí nějak proti Benešovým dekretům, jo. Takže my jim můžeme tleskat, jako naši národovci můžou tleskat národovcům z AFD, ale přitom vlastně jdou proti sobě, protože AFD má něco proti Benešovým dekretům, jo. Takže pozor na to, Okamurovci, jo. Koho podporujete, jak to se vám líbí. Ještě jedna perička se v souvislosti s tím letím objevila, ona už měla zaznít dávno, určitě se o ní mluvilo, ale já mě nikdy jakoby nesecvakla a nepřečet jsem si ji a tak. Ale takový to nadávání na tu Merkelovou, jak otevřela ty hranice a že si zaslouží třeba teďka tu prohru AFD a tak. Mě by zajímalo, jestli teda ty naši antiislamisti a tyhle si uvědomujou, že kdyby Merkelová neotevřela ty hranice, kdyby třeba uzavřela hranice s Rakouskem, tak prostě ty uprchlíci skončí u nás, jo. A půjdou před nás a skončí u nás a bude to tady pruser jak svině. Takže díky tomu, že teda Merkelová takhle otevřela ty hranice, kam stejně ty uprchlíci chtěli jít, protože už tam šli a byli na cestě, tak díky tomu prostě pomohla všem těm ostatním zemím, že se tam u nich ty uprchlíci nezastavili a skončili rovnou u nich, jo. Takže tohle si taky uvědomte. Tak jo, a ještě jdem něco k tomu SPD. Jak jsem říkal, že jsem za tuhle stranu vlastně rád. A že jim přeju, ať teda, no přeju, ani jim přát nic nemusím, jako volit rozhodně nebudu, že jo. Ale že přeju, aby se dostali vlastně do toho parlamentu s nějakou výraznější podporou, aby se ukázalo, co v nich je. Určitě platí, že to je prostě jediný hlas tohohle druhu u nás, jo. Kdo takhle jakoby radikálně a proti muslimsky takhle mluví, no, tak trošku jako realisti, ale ty jsou prostě odepsaný, že jo. Ale ten Okamura už je nějakým způsobem zavedený, ale hlavně tam je, kromě toho, že to je jediný hlas, který mluví tímhletím, i když vystrašeným a populistickým tónem, tak tam mají toho Okamuru a to je prostě nějaký výrazný lídr. A mluví prostě jasně, stručně a to těm lidem prostě stačí a hold to některý lidi takhle potřebujou. Takže proto jim odpovídá, to jsem i nezmínil u toho včerejšího videa o mladých a politice, že i ten Okamura je jim sympatický vlastně i mladým lidem, protože právě mluví srozumitelně a jasně a neplácá jak prostě ty jiní politici. Takže tím spíš jakoby není se čemu divit, že jsou takhle úspěšní. Ale stejně, jsou to prostě takový vyprázdnění populisti. Jo, nabízejí, mají teda nějaký program a nějaký jako teze a přímá demokracie a tak. No ale pak co vidíš na billboardech, jako ne terorismu, ty vole, kdo by si dal na billboard ano terorismu. Jo, takže ne terorismu je prostě hláška opět dementní. Nebo takový to, že chtějí zrušit takový ty divný obory na vysokých školách. To zase mi vyskočila na Facebooku nějaká reklama. Ale přitom nikdy nikdo neřekne prostě který, jaký, která katedra, fakulta a tak. A prostě jsou to zase takový jakoby výkřiky. Já už jsem to říkal někdy dřív, že prostě právě, že to jsou takový výkřiky a že by reálně to měli začít někde prosazovat, tak spíš ten skutek utek. Takže já jsem rád, že se SPD tam dostane do toho parlamentu. Aby se stalo to, co se stane teďka s AFD, že prostě se střetnou s tou demokracií parlamentní, s těma pravidlama, s těma věcma, co všechno musí dělat, že musí někde pracovat v nějakých výborech, že musí pracovat, jo, že se s nima nikdo nebude bavit, že prostě nebudou ve vládě, budou jenom v opozici někde křiklounovat. Musí se taky pořádat s tím, že do toho parlamentu se dostanou prostě nesourodá skupina lidí, kteří se mezi sebou skoro ani neznají a mají různý takovýhle míň a víc radikální názory. Někdo bude chtít být konstruktivnější, někdo bude chtít být super radikální, jo, tak ten Okamura ten bude hodně asi radikální a populistický jako vždycky. A já si prostě myslím, že to SPD se rozpadne stejně jako byl Úsvit přímé demokracie, teď máme stranu přímé demokracie. A Úsvit se rozpad a říká se, jak to Okamura vytunelovalo, o tom spekulovat nebudu. Tak to se stane to podobný, protože prostě jak budou stát před právě tím parlamentem a před těma pravidlama, co se tam má dělat a před tou prací, tak prostě sklapnou a neudělají vůbec nic.
a to, co chtějí prosazovat a křičejí furt jenom, tak to prostě se musí reálně třeba na to napsat nějaký zákon, na tu přímou demokracii. A kdo to jako napíše? Nikdo, protože jsou to jenom přikloní. Takže tak, na potřetí jsem to natočil, tyjo, úplně už mě bolí krk, ale myslím si, že to nakonec vyšlo dobře. Takže to je ten můj názor na to, jo, já jsem fakt za to rád, ale právě kvůli tomu, aby se ukázali, jakoby, co v nich je. Napište mi do komentáře, co si o tom myslíte, jestli jakoby ty volby dopadly špatně, dobře, jo, co, bojíte se, že vyhraje Okamura, nebo se nebojíte. Pokud se vám video líbilo, hoďte lajčí. Sledujte mě na Facebooku, Instagramu a Twitteru. A zítra bude zase nějaký další video, nějaký kartolk nebo něco. Připravuji si jednu větší věc, ale to si možná nechám pak na čtvrtek, protože to pojedu na vejlet do Prahy vlakem. Super. Takže ve vlaku třeba budu stříhat, takže si tu složitější věc nechám pak na čtvrtek. Tak jo, tak už se mějte a uvidíme se teda příště. Čau.